Ahoj, máme krásnou slunečnou sobotu, je 22.2.22. Magické dvojky. No a já jsem vyrazil na rozgolkného se Měl jsem k závoře, to znamená necelých 900 metrů výškových. Nad mořem, no. Letos rapidně méně než loni a už to padá. Teď má hlavinka, no vidíme, za 70 dní to. Otevřou, vyrazím ještě dříve a prskáme to tady. Mějte hezkou sobotu.